Takže čaute ľudia, tu je Chlpatý Syrák a vítam vás pri hre alebo filme, ako to tu píšu, zvanom Interrande. Je to vlastne... to je jedno, dá sa to tu prečítať, keď idete na stránku. A kamoš to hral, tam sú na konci nejaké percentá, povedal, že on mal 56 alebo 57. A ja som si dal taký challenge, že ho prekonám. Alebo aj nie. Uvidíme, aký som na balič. No. Už vidím, čo tam napíšem. Vy ste to asi už videli. Zase som sa strávil. No víte to vôbec? Stejný triky, stejný fóry. To víš, proč bych se neobětoval. Chápu, máš to těžký. Co budeš pít? Vodku. Jasný, není na co čekat. No, když někoho balíš, tak jeden z vás prostě musí být připitej. Aha. Tak která to bude dneska? Fešná teta. Tak třeba tě vydrží díl než týden. Nezlobil bych se. Ahoj! Ahoj! Známe se? Ne. Dobrý. Ada. Všimla jsi, že jsi tu jediná, kdo se usmívá? Jo, přesně tohle myslím. A co říkáš, že se teďka stane? No teď se budeme bavit. Tak jo. No pojď, dáme si něco. Hrany v klubu, pití, tancování a tak? Jasně, já myslím, že to bude lepší, než čekáš. Hele, já jsem Petr. Nena. Co si dáte? Hrdličky. Na co máš chuť? Já. Tak já vím, co si dám. Juice a tonik. Dám ti do toho vodku, aby ti to s ním líp utíkalo. Ne, dík, není to zas tak hrozný. A kdyby bylo, tak co bys pila? Tak bych tady ani nestála. Tady to máte, děcka. Pojď si sednout. Počkej, to máš jako připravený předem? Co? Jen mě zajímá, kdy přijde ta část, kdy mě zatáhneš na záchod. Ne, já nejsem ten, co ne, by se... Ne, ty máš čistý úmysly. Na koni, v bílém signále. Princ? Prostě pojď si sednout, ať můžu dopít ten džus. Dobré. To tady musím ani komentovat. Ale budeme to muset trochu urychlit. Tak co tam máš dál? Povídání o rodičích, muchlování na kanapě. Klídek, je pátek večer, tak kam se ženeš? Já spěchám pořád. Jsem novinářka na volný noze. Dobrý na tom je, že můžu dělat, co chci, kdy chci. Ale já vlastně pracuju pořád. No to máš jako ve vztahu. Proto vlastně taky pracuješ pořád. A nejenom od 8 do 5. Ale nestěžuju si, vybrala jsem si to. Já si totiž myslím, že lidi, kteří mají v životě nějaký cíl a jsou vytrvalí, tak toho cíle dosáhnou, protože jsou odolnější vůči negativním vlivům, a tak se jim to povede. Takže novinářka, O čem tak píšeš? To není důležitý. Bavme se o něčem jiným. Dělám box, to jsem říkal. Ne. Žádná sranda, je to náročné jak na fyzičku, tak na reflexi. Musíš být v kondici. Jsi úplně jak můj brácha. Dík. Je mu 14. Aha. Hej, to mi ten kamar dovedl tam vpravo. Ježiš, toto rukou. Ale nevadí. Zaskal. Co je? No počkej, co tvoje přítelkyně? Co ta by na to říkala? Nemám přítelkyni. To nevadí. Ale nech si toho, jo. Omluv mě. Mocík můj, ty jsi mi nezavolal, od kdy jsme se rozišli. Myslíš, že se hněvám? Hněvám. Ale jsem připravená ti odpustit. Teda, jak jsi konečně přestal hledat tu svoju pravu, můžeme zazpomínat na staré časy, čo? Alebo bude ti vadit, když to chvíli zostanem? Ano, bude. Ano, bude. Ale keby som ti povedala, že na mě nikdy nemyslíš, tak bys mě opravil, že hej?
Ne, to bych tě teda neopravil. Jaj. A, takže keď sa nesnažím si predstavovať, že všetky tie veci, čo sme spolu prežili, sú nenutne preč, nerobím náhodou dobré? Ne. Takže ty ma stále miluješ. Čo je? Jaj, aha. Tak ja ťa nájdem pozdejšie. A zatiaľ, miláčik. Ahoj. Koukám, že nestrácíš čas. Ja som tady jenom. V pohodě, každý svýho štěstí. Pojď radši tancovat. Pojď ven! Tak jo! Tak jo! Tak já si jdu pro věci! Tak fajn! Víno! A narazila kosa na kámen. Ještě jsem neskončil. Tak při nejhorším to přijď zapít. Tak můžeme jít. Měla jsem trousit drobečky. Jestli mi tady necháš, netrefím zpátky. Už jsme skoro tady. Tohle? A tady sočí. Úplně se bojím zeptat, co bude dál. Tak, naštěstí v hledání. Ty něco hledáš? Možná už ne. Neblbni. Ujede mi autobus. Počkej, nechoď ještě. Ráno mám u závěrku. No, tak to můžeš napsat u mě. Ale tohle by nefungovalo. Jak to můžeš říct? Já prostě nehledám kluka, který bude jedno chodící kliše. No tak, ale to já nejsem, to přece... Tak proč to děláš, když tomu nevěříš? Hele, přesvědčím tě, dej mi hodinu a... Za hodinu mi to jede. Promiň, já už fakt musím jít. Ne. Doprovodím tě. K autobusu, tak stejně tam musíš dojít, aspoň budeš mít společnost. Ale žádný balení. Žádný balení. A to mám jít za... Dejte mi jich 5. To nemyslíš vážně. Tak 7. Teď jsme se na něčem dohodli. Tak hezký večer. Příště přijďte s nějakou, co má city. Tak nič. Kým teda píšeš ten článek? Kámo! Čau! Kdo to je? Nikdo, pojď, ať nám to neujede. Hej! Ale sorry, kámo, pokecáme jindy. Zrovna jsem na tebe byl naladěnej. To jsi nemusel kvůli mně. Zítra mu zavolám. A teď mi něco řekni o tom článku. To je složitý. Nevadí, poslouchám. To je složitý. Jasně, stopuj električku. Oh.
obalení. Téma čísla nejlepší rande. Takže já jsem jako nějaký pokusný králík z klubouku? Ne, to ne. Ale tam si byl teda fakt hrozný. Je škoda, že taková profláklá romantika je jediný, co lidi znají. Netrap se tím. Kolik je vůbec hodin? Za 10 půlnoc. Kolik že ti to jede? V celou. Kudy? Doprava. Jsme tu z druhé strany. Mě se to nějak obejít. Tudy. Tak, uvidíme se. Dobrou noc. Vyšlo mi to na tak krátký čas, takže zkusím to znova. Baví tě to vůbec? Stejný triky, stejný fóry. To víš, proč bych se neobětoval. Chápu, máš to těžký. Co budeš pít? Polu! Ty končíš s chlastem? A tak ženskou nejlíp zbalíš střízlivej, hlavně opilou. Druhý pokus. Tak která to bude dneska? Fešná teta. Tak třeba ti vydrží díl než týden. Nezlobil bych se. Ahoj. Ahoj. No. Pěkné líčení. Jo, ne, fakt se mi moc líbí, jak jsi to sladila s vlasama, putama a tak, no. Tyjo, to jsem tě asi fakt zaujala, co? Pojď, dáme si něco. Rande v klubu? To je jako vážně? Jasně. Pití, tancování a tak? No, tak já myslím, že to bude lepší, než čekáš. Hele, já jsem Petr. Dana. Co si dáte? Hrdličky. Na co máš chuť? Já. Tak já vím, co si dám. Juice a tonik. Dám ti do toho vodku, aby ti to s ním líp utíkalo. Ne, dík. Není to zas tak hrozný. A kdyby bylo, tak co bys pila? Tak bych tady ani nestála. Tady to máte, děcka. Pojď si sednout. Počkej, to máš jako připravený předem? Co? Jen mě zajímá, kdy přijde ta část, kdy mě zatáhneš na záchod. Ne, já nejsem ten, co by se... Ne, ty máš čistý úmysly. Na koni, v bílém jsem krále. Vinc! Prostě pojď si sednout, teď můžu dopít ten džus. Hele, budeme to muset trochu urychlit. Tak co tam máš dál? Povídání o rodičích, muchlování na kanapy? Klídek, je pátek večer, tak kam se ženeš? Já spěchám pořád. Jsem novinářka na volný noze. Dobrý na tom je, že můžu dělat, co chci, kdy chci. Ale já vlastně pracuju pořád. No to máš jako ve vztahu. Proto vlastně taky pracuješ pořád. A nejenom od 8 do 5. A nestěžuju si, vybrala jsem si to. Já si totiž myslím, že lidi, kteří mají v životě nějaký cíl a jsou vytrvalí, tak toho cíle dosáhnou, protože jsou odolnější vůči negativním vlivům a tak se jim to povede. Takže novinářka, o čem tak píšeš? To není důležitý. Bavme se o něčem jiným. O čem myslíš, že mluví ti dva? Hej, knedlíku, v tom tričku vypadáš tlustá. Ale v pohodě, zahodím ho tamhle.
A máš nějakou to? Mladou? Nějakou? Jo? Ne. Tak to jsem to správná pro tebe, hele. Lídek. Dobré. Co je? No počkej, co tvoje přítelkyně? Co ta by na to říkala? Nemám přítelkyni. To nevadí. Ale nech si toho, jo. Omluv mě. Mocík můj, ty jsi mi nezavolal, odkdy jsme se rozišli. Já jsem tato. Myslíš, že se hněvám? Hněvám. Ale jsem připravená ti odpustit. Teda, jak jsi konečně přestal hledat tu svoju pravu. Můžeme zazpomínat na staré časy, čo? Alebo bude ti vadit, když to chvíli zostanem? Ano, bude. Ale keby jsem ti povedala, že na mě nikdy nemyslíš, tak bys mě opravil, že hej? Ne, to bych tě teda neopravil. Jaj. Takže keď sa nesnažím si predstavovať, že všetky tie veci, čo sme spolu prežili, sú nenutne preč, nerobím náhodou dobré? Jo, děláš, nic k tobě necítím. Chod domů. Pojď, zlá. Nebudem tancovat? No, jasně. Pojď ven! Tak jo! Tak jo! Tak já si jdu pro věci! Tak fajn! Víno! A narazila kosa na kámen. Ještě jsem neskončil. Tak při nejhorším to přijď zapít. Tak můžeme jít. Měla jsem trousit drobečky. Jestli mě tady necháš, netrefím zpátky. Už jsme skoro tady. Tohle? Ano. Úplně se bojím zeptat, co bude dál. Nefascinuje tě to noční město? Tolik světel, za každým jsou lidský osudy. Proplítaj se. Neblbni. Ujede mi autobus. Počkej, nechoď ještě. Ráno mám u závěrku. No, tak to můžeš napsat u mě. Ale tohle by nefungovalo. Jak to můžeš říct? Já prostě nehledám kluka, který bude jedno chudící kliše. No tak ale to já nejsem, to přece. Tak proč to děláš, když tomu nevěříš? Hele, přesvědčím tě, dej mi hodinu a... Za hodinu mi to jede. Promiň, já už fakt musím jít. Doprovodím tě. K autobusu, tak stejně tam musíš dojít, aspoň budeš mít společnost. Ale žádný balení. Žádný balení. Tak. Já chcem, že...
kým teda píšeš ten článek? Čau! Kdo to je? Nikdo, pojď, ať nám to neujede. Hej. Ale sorry, kámo, pokecáme jindy. Zrovna jsem na tebe byl naladěnej. To jsi nemusel kvůli mě. Zítra mu zavolám. A teď mi něco řekni o tom článku. To je složitý. Nevadí, poslouchám. Obalení. Téma čísla nejlepší rande. Takže já jsem jako nějaký pokusný králík z klubouku? Ne, to ne. Ale tam jsi byl teda fakt hrozný. Je škoda, že taková profláklá romantika je jediný, co lidi znají. Pořád si na tebe nemůžu udělat názor. To je jen otázka času. Času. Kolik je hodin? Za 10 půlnoc, v kolik ti to jde? Celou. Tak, uvidíme se. Dobrou noc. Pozrite si titulky. No, tak zatiaľ na niečo poviem. Je, ulož to. Okay. Promýšľam. Končia titulky. Môžeme byť šťastní. Dobre. Už to asi ukončí, ne? Takže môžem to rozšíriť naspäť na normálny obraz. Tak. Ináč vidíte toto malé to na spodku? Windows sa mi tlačí do videa. Takže, ak sa video páčilo, dajte like. Rozhodne, ak to budete sami hrať, tak mi napíšte svoje progres, percenta, úspech, proste také veci. Ak máte nejaký dotaz, napíšte do komentov. Hra bude v popise, alebo film, alebo povie, čo to je. A adios.